Na léto plné kultury, takzvaně v novém kabátu, se mohou těšit v Lužicích. Většina zdejších letních akcí se totiž odehrává v areálu Cihelna, jehož novou součástí je moderní amfiteátr. A právě ten poskytne zázemí spoustě zajímavým programům. Ten amfiteátr slouží pro letní aktivity, které se tady na Lužáku, ale nejenom tady, ale i v obci odehrávají, a měl by vytvořit nějaké důstojné a odpovídající pěkné, milé podmínky pro jak akce pro děti, pro odpolední vystoupení kouzelníka, odpolední maňáskové divadlo, tak pro akce pro dospělé, když to budou taneční zábavy, nebo koncerty, nebo letní kino, které u nás pravidelně v červnu se promítá. Takže měl by to být takový doplněk celého toho areálu, který je areálem dominantně letním, a toto by měla být taková třešnička na dortu, která ten areál zase posune kousek dále. Amfiteátr byl vybudován na přelomu roku 2020 a 2021. V současné chvíli je připraven ke kolaudaci a následnému zprovoznění. Je určen nejen pro účely obce, ale také pro spolky a soukromé iniciativy. S tou úvahou ještě přišlo minulé vedení obce. My jsme ten záměr uchopili, podařilo se nám získat i nějakou dotaci přes 700 tisíc a jak říkám, v tom roce 20 jsme začali a letos k 34. jsme to dokončili. Mám z toho pěkný pocit, vypadá to moc pěkně, moc milé. I z ohlasu veřejnosti vnímám, že se to líbí, tak doufám, že bude fungovat. Já bych si přál, my tady děláme v rámci toho kulturního leta několik akcí, tak nebráním se tomu, aby se těch akcí jaksi bylo jich více oproti dnešnímu stavu. Nebojím se říct, aby tady byly i nějaké třeba večerní koncerty, aby jich taky bylo více, ale bude taky záležet do značné míry na chování těch návštěvníků, jak se k tomu postaví. Vedení obce se nebrání tomu, aby amfiteátr v čase, kdy nebude vytížený kulturním programem, sloužil jako venkovní posezení v rámci zdejší restaurace. To však musí projednat s jejím provozovatelem. Celá ta akce, včetně oplocení, včetně terénních úprav, byla přibližně 1,7-1,8 milionů a dotace byla nějakých 704 tisíc, byla to dotace ze strany Ministerstva pro místní rozvoj. Kromě toho amfiteátru, kde teď stojíme, jsou tady vlastně ještě vně takové dva prostory. Jeden je určený pro techniku, je tady nějaká zpevněná plocha, rampa nájezdová, kde se bude moci instalovat v případě koncertu nebo nějakých věcí, prostě nějaké rekvizity, nějaké doplňky, nějaká technika, a z druhé strany je zase taková zpevněná plocha, která bude sloužit pro účinkující, aby se tam mohli shromáždit, posedět a mít to takové jako zázemí. Velké plány mají v Lužicích také ohledně budoucích projektů. V Lužicích stojíme před velice vážným rozhodnutím, které by mělo padnout někde kolem 20. června na zastupitelstvu, a to jsou dvě obrovské akce, které máme připravené, máme na ně vydáno stavební povolení, na jedno máme podanou žádost o dotaci, běží dvě otevřené veřejné zakázky. Jedním z projektů je novostavba zdravotního střediska. Pro ten účel obec v roce 2019 zakoupila pozemek v centru Lužic. Na to zdravotní středisko máme připravené stavební povolení a běží výběrové řízení, které by mělo být ukončeno někde kolem 10. 12. června. A to je akce, která by se realizovala bez dotace, protože na tyhle ty účely dotační tituly vypisovány nejsou. Jsme v kontaktu samozřejmě s lékaři. Lékaři tuto aktivitu vítají, jsou s tím projektem seznámeni podrobně, včetně podmínek nějakého budoucího nájmu, a těšíme, že jsme s lékaři v naprosté shodě a že jsme, byť se tam došlo k nějakému zvýšení toho nájemného a i nějakých dalších záležitostí, ale lékaři toto vítají, protože ty podmínky, které jsou dnes na zdravotním středisku, si myslím, že už v některých aspektech neodpovídají dnešním požadavkům a dnešním potřebám. Druhou zásadní investiční akcí, která je naopak podmíněná dotací, je přístavba kuchyně u mateřské školy. V rámci toho by došlo k rozšíření stávajících prostor kuchyně, kde by vznikla čtvrtá třída. Tam máme podanou žádost na Ministerstvo financí o dotaci ve výši 20 milionů korun. Zde máme už pravomocné stavební povolení a podobně jako u zdravotního střediska běží veřejná zakázka, která by se měla vyhodnocovat někde kolem 14. 15. června. A pak předpokládám, že po té, co tyto zakázky budou ukončeny, budou předloženy nabídky, by mělo rozhodnout zastupitelstvo o financování těch akcí, o jejich provedení. Předpokládám, že do té doby budeme taky znát, jak jsme dopadli s tou naší žádostí o dotaci na to Ministerstvo financí, na tu mateřskou školku, a podle toho mělo padnout finální rozhodnutí. To jsou tedy dvě nosné akce, které by současné vedení obce chtělo zrealizovat do konce jejich funkčního období.